někdo řekne dvě slova armáda a automobil, každému okamžitě vytane na mysli americký Hammer. I Evropa má však svoje speciály. Nevypadají sice tak akčně a ve filmech by asi nehrály hlavní role, ale v terénu toho taky hodně dovedou. My vám opět představujeme absolutní novinku na našem trhu. Jedná se o automobil vyvinutý původně polskou firmou Honker pro vojenskou potřebu. A v Čechách se tyto vozy upravují pro civilní potřeby. Určeny jsou především pro ty, kteří se potřebují pohybovat v nejtěžším terénu, takže se může hodit lesníkům, hasičům a určitě by po něm sáhla i armáda nebo policie. Hodně hranatá karoserie je tvořena kombinací ocelového pontonu a sklolaminátového dílu střechy. Navíc je možno sklopit čelní sklo. Není proto problém v případě horkého léta celý vršek jednoduše odmontovat a získáte tak absolutně otevřený terénák. Celá karoserie je připevněna na žebřinovém rámu. Vpředu najdete masivní rám a příplatkový naviják. Ve spodní části pontonu je řada šikovných, uzamykatelných schránek. Nestandardní je to, že na každé straně najdete také výkopalivové nádrže, ty jsou v autě dvě, každá s objemem 45 litrů. Aby bylo paliva skutečně dost, tvoří součást výbavy také dobře upevněný kanistr na dalších 20 litrů nafty. Boční lavice vzadu jsou homologovány pro 7 osob. Ptáte se, proč ne pro 8 a proč jedno místo zůstává neobsazeno? Protože připočteme-li další dvě místa vpředu, celkově pojme vůz 9 osob. To je limitní hodnota, aby řidič nemusel mít řidičský průkaz na autobus. Lavice se dají navíc rozložit a použít jako lůžka. Honker má rovnou dva výtopné systémy, jeden pro řidiče a spolujezdce, druhý pro posádku. Pokud by to motor nezvládal, lze přidat přídavné nezávislé topení. Prostor pro řidiče a spolujezdce nikoho nerozmazluje. Především je zde trojice řadících pák. Vedle hlavní ovládající pětistupňovou převodovku je zde ještě krátká páka s přepínáním silnice terén. Poslední pákou řadíte dvoustupňovou synchronizovanou redukci. Řidič si volí, i z které nádrže si motor bere naftu. U Honkra je navíc možné uzavřít mezinápravový a zadní diferenciál. Když to vše uděláte, budete muset mít hodně fantazie, abyste vymysleli terén, který by Honker nevyjel. Přispěly k tomu tuhé nápravy zavěšené na listových pružinách s dvojčinnými hydraulickými tlumiči a masivními stabilizátory. Vůz se vlastně vyšplhal úplně všude. A vůbec nevadilo, že měl pod kapotou slabší z nabízených agregátů. Měl pouze 660 kW. Silnější verze nabízí 75 kW. Obdivuhodné vzhledem k poslání vozu bylo to, že motor byl velmi tichý. Jedná se o naftový přeplňovaný čtyřválcový motor s objemem 2,5 litru. Obdobný je používaný i ve voze Aro, který jsme nedávno testovali. Je polské výroby a musíme přiznat, že docela šlape. Vzhledem k tomu, že Honker má stálý pohon všech kol, počítejte se spotřebou kolem 13 litrů nafty na 100 kilometrů. Ku podivu dobře se choval Honker i na silnici. Rychlost 120 je pro něj ale limitní. Víc z něj nedostanete. Honker má i v celku účinné brzdy. Vpředu kotoučové, vzadu bubnové, se zátěžovou regulací. Pravda, na silnici sebou vůz při prudším brždění k úděsu okolních řidičů trochu smíkal, ale šlo o zvyk. Během pohledu na jízdy v terénu by možná neuškodilo pár čísel. Celková hmotnost vozidla 3200 kg. Zatížení vozidla 950 kg. Přední nájezdový úhel 48 stupňů. Zadní nájezdový úhel 38 stupňů. Světlá výška 220 mm. No a co říct na závěr? Jen to, že Honker nás všechny v redakci překvapil. Na první pohled neforemný automobil v terénu dokázal, že se skutečně povedl a snese i tvrdé a drsné zacházení. O tom svědčí i fakt, že asi týden před naším testem byl automobil utopen v Labi, po střechu. Stačilo ho vysušit, vyčistit motor a vesele zase šplhal po kopcích, jako by se nechumelilo. Tak jako každý týden v tuto dobu sledujete nejaktuálnější televizní motoristický magazín Autosalon. Nezapomeňte nás sledovat nejen příště, ale i po celý příští rok.